Hardy nás tady přivítal na první ročníku KEFu Michala Kebece. Za celý kolektiv, který bude tento týden KEN připravovat, bych vás ještě jednou rád přivítal ve sportovním komplexu a zároveň bych vám představil realizační tým, který se bude celý týden o děti starat. Takže vezmeme to z kraje. První trenér, první je se Slovácko, šéf trenér přípravek Ondřej Machala. Druhý dozor vašich dětí, reprezentantka Slovenské republiky ve fotbale Katarína Strožová. Třetí je naše zdravotnice z Uherskohradiště nemocnice Veronika Andrejsková. Čtvrtý je šéf trenér mládeže první FC Slovácko Zdeněk Botek. Pátý Tomáš Týska, trenér starších žáků kategorie U15 první FC Slovácko. Šestý Miloš Hlaváček, asistent kategorie U15 první FC Slovácko. Šestý Pavel Kučera, asistent kategorie U14 první FC Slovácko. Sedmý Nikola Sedláčková, reprezentantka České republiky ve fotbale. Osmá Monika Cvernová, reprezentantka České republiky ve fotbale. A na závěr tady máme návštěvu z dalekých Českých Budějovic. Šéf trenéra přípravek Českých Budějovic, dalo by se říct, létajícího trenéra, který má na starost krajské výběry, má zkušenosti se 4 ročníkama KEMPu, Petr Požárek. Jen pár informací za chvilku, teďka jsou na cestě z hradiště Michal Kavlec, Teo Kepreselasi, Milan Petržela, Vladimír Šmicr, Milan Milička, olympijský vítěz, loukový brankář, plus představitelé Sport Invest, pan Viktor Kovář a Roman Brulí a ředitel firmy Nike pro Českou republiku Radim Hulovec. Budou tady tak do 10 minut. Teď bych předal slovo šéf-trenérovi KEMPu, co se týče trénování, panu Zdenkovi Botkovi. Jmenuji se Zdeněk Botek, jsem šéf-trenér mládeže první FC Slovácko a nyní bych vám chtěl v krátkosti zhrnout program týdenního KEMPu, kterého se vaše děti zúčastní. Po autogramiádě, jak už tak říkal Aleš, reprezentantů, tak si kluci půjdou odpočinout chvilku na pokoj a potom bude následovat první tréninková jednotka. Tady na tomto prvním tréninku rozdělíme kluky do 4 rovnoměrných skupin, se kterými potom budeme celý týden pracovat. Pokud chcete, klidně se tohoto tréninku můžete zúčastnit. Probíhá na travnatém hřišti v místním komplexu Spartaku Luk a tady toto hřiště můžete vidět průchodem zhruba 50 metrů vzdáleno. Takže ještě jednou, pokud máte zájem, po autogramiádě a krátkém odpočinku, kdy se kluci přeslečou do tréninkového, bude první trénink. Poté v těchto tréninkových skupinách 4 budeme pracovat týden především na zlepšení individuální techniky hráčů, soubojovém chování 1-1, herní myšlení, prostě na věcech, které v dnešním fotbale jsou podstatné a rozhodující. První cíl tohoto KEMPu je, aby se vaši synové samozřejmě zlepšili ve fotbale, ale druhý, neméně podstatný, je ten, aby to kluky bavilo. To znamená, že nebudeme pořád jenom trénovat dokola, nebudeme pořád jenom hluku, ale
například dnes zítra proběhne trénink v areálu Žiru ve Starém Městě. Jak už jsem říkal, chceme, aby to kluky bavilo, aby v úterý nebyli otráveni z fotbalu, proto budeme zařazovat i jinší aktivity než jenom fotbal. Mezi to bude patřit například návštěva koupaliště tady v Luku, návštěva akvacentra ve Starém Městě, anebo návštěva lasercentra ve Zlíně, kde si doufám kluci zařádí a přijdou na trošku jinší myšlenky než jenom samotný fotbal. Aby vy jste měli trošku přehled o tom, co se tady děje, tak naše sluční asistentky povedou každý den takový trenérský záznamník, který na stránkách tohoto kempu můžete večer číst, abyste věděli, co se tady za ten den událo. Takže ještě jednou, na stránkách kempu, kde jste se dozvídali veškeré informace doteď, budete moci každý večer číst zprávu z uplynulého dne. To asi tak ve zkratce na úvod všechno. Nyní bych chtěl předat slovo vám. Pokud vy se chcete něco zeptat na náš organizační výbor tady, tak nyní máte slovo.